Zdravím všechny, tady Tom Play, vítejte u dalšího videa a dneska jsme zpátky u téhle strategické hry z druhé světové války. Každopádně, pokud si říkáte, proč je audio trochu horší, no tak, dělal jsem na chatu problémy, že jsem si zapomněl mikrofon a sice jsem natočil pár videí, ale tohle je poslední, co jako na té chatě natáčím, ale prostě sice jsem natočil pár videí před tímhle, ale zapomněl jsem je tak nějak vydat, takže se omlouvám za to, že nějaký čas video nevyšlo, ale jo, omlouvám se za tohle, za tuhle menší komplikaci a že jsem to takhle zpomalil. Každopádně jo, můžeme se vrhnout do našeho gameplaye, taky se omlouvám, že tohle video je o něco kratší, jelikož jsem neměl tolik času jako u těch ostatních, takže jsem neměl jako, nebo prostě nemám, jak to teďka natáčím, tak moc času jako u těch ostatních, takže to je kratší o něco, takhle. Tak, každopádně, oni tady chtějí dát airdrop, oni si tady chtějí vzít airdrop, takže to nesmím dovolit, takže já jdu tady absolutně zničit mým half-trackem a jo, i můj kámoš, moji vojáci, můj half-track je absolutně zdemolovali, což je nádhera, to se mi velmi líbí, takže teďka pojedu sem na Bčku a zabereme ho, aby jsme začali ubírat jim víc bodů, anebo ne, oni vypadá, že to zase zpomalím tím, že zabrali tady Bčko, takže aby jsme jim začali ubírat víc bodů. A Cčko je neutrální. Každopádně sejmem tyhle vojáky, ty nejsou žádný problém. A ještě tyhle, ale my musíme taky zabrat bod a jediný, kdo může zabírat ten bod, jsou moji vojáci. Takže to je trochu těžší, ale víte, co já je pošlu, aby sejmuli tyhle typky, aby to bylo trochu více bezpečný. Navíc můj teammate to tady zabírá, takže je to v pohodě, ale já se tady vrnu na tyhle vojáky nepřátelské, aby prostě nás nějak nepřerušili, nebo tak. Ale vypadá to, že nás prostě nepřeruší žádně i ten hráč. Já nevím, co chce dělat s těmahle vojákama, ale jako proti mému half-tracku toho moc neudělají, ale už máme druhou fázi tanku, si tady upgradeujeme, ale jo, moc toho neuděláte. Moc toho prostě neuděláte. No, to je takový velmi jednoduchý. Jako oni tady můžou po mně střílet a jako můžou i sejmout moje prostě riflemany, ale ty jsem měl jenom na zabrání téhle pozice, takže ty jsou mi jinak jedno, jelikož moje hlavní bojová síla jsou tanky a obrněný vozidla, jako ne, Německa, za které právě hraju. Každopádně můj kamarád jsem dával bombardaci, ale bude bombardovat nikoho, jop, přesně. Ale docela hodně vojáků tady vytahuje zrovna ten protihráč. Já už za chvilku budu mít teda na tank, takže to bude dobrý. Já bych si asi koupil Panzer 3, ale to nevadí. Nejdřív musím, ano, koupím si Panzer 3, nádhera, a teďka jenom musíme počkat, až sem dojede a bude to dokonale. A my jdeme mezi tím sejmu tyhle vojáky, který zase ohrožují náš point. A možná sem i postavím nějaký ten bunkr, aby neohrožoval náš point. Každopádně já si taky zavolám posily. Jak jsem mohla vidět, tak ta prostřední abilita vám zavolá jedny machine guny, kterým tam můžete vidět, a jeden tank hunter. A je jedno, pokud to přesahuje limit vašich jednotek, jelikož je to abilita. Pak to úplně nahoře za 100 bodů, kolem vašich pointů zabraných vytvoří obranou óru, kde střílí velmi silná artilérie do všeho, co prostě vešlo do toho místa. A úplně dole, Blitzkrieg, tak to vám zvýší sílu. Prostě, no, Blitzkrieg je v realitě bojová strategie, ale Německa samozřejmě, protože je to pro Německo, ale tady je to prostě zvýšení útočné síly. Každopádně oni bombardují můj half-track, ale mimo half-tracku je to absolutně jedno a navíc už to nemám tank. Takže tam ten půj jsme velmi jednoduše zničili, ale já jdu si jim ještě tyhle vojáky, aby jsme mohli začít pušovat pro jejich základnu a mohli jsme ji zničit, ale wow, tak to jsme smazali tím hlavním kanonem, jak se tak na to kouká. Mě tady prostě masakrujeme. Já nevím, proč můj kámoš to posílá, tu artilérii na mrtvý jednotky, ale jako, nebo na skoro mrtvý, ale asi chce killy, nebo tak nějaké, já nevím. Ale já je prostě jdu sejmout, jako jakýkoliv jednotky vidím, tak je prostě sejmu, pokud zrovna teda nestřílím na základnu a ty jednotky nás úplně neohrožou. A taky si tady postavím, jak už jsem předtím říkal, bunkr. Jelikož jak budu prostě útočit, ale nebudu zabírat celý pole, tak se může stát, že tyhle lidi
mě obejdou a chtěli by zabrat Bčko. Když tam budu mít bunkry, tak to můžu obránit, budu o tom vědět, ty bunkry jim nejspíš zabrání v tom, ale když ne, no, tak budu mít smůlu. Každopádně já jdu sem od tyhle lidi, kteří tady dělají nějaký promo, nebo víte co, já si tam stavím bunkr, takže je to v pohodě. A já jdu sem od teda tyhle lidi, navíc můj týmec tam jde s nějakýma vojákama, takže to by taky mělo být v pohodě, ale ty krásu, to je docela hodně voje. Jo, vlastně můj týmec tam zabírá, jak se tak dívám na minimapě, jejich supply bot, ale na to nemáme čas, musíme zničit jejich bunkry, které chrání základnu. Tyhle jsou bunkry, které se spavnují už na začátku, ale my a tady absolutně masakrujeme, jako já nevím, co je jejich plán, jako vyplejtovat naši munici, nebo co s našima tankama, ale naše tanky nemají munici, takže nebo jako mají munici, ale v týhle, že není limit munice, takže to jsem rád, každopádně to jsou jejich bunkry zničený a mají tady jenom pár vojáků, takže jako asi do hlavní základny jdem jako střílet. Víte co, jako když jako bude tady dávat jenom tyhle vojáky, který můžou sejmout jenom machine gunnery bez problému, tak jako mě to vadit nebude, já je prostě rozstřílím jejich základnu bez žádného problému, i tady zbombarduju, aktivuju Blitzkrieg pro větší sílu, abych to udělal rychleji a jako žádný problém. Jako on tady po mně střílí úplně s těma nejvíc základníma rifle 30, 36, 35. Ty čísla zatím symbolizujou, kolikrát ho spavnul tu jednotku, jako kolikátá byla. Já tady vidím 36, kolik těch vojáků můj teammate zavraždil, nebo já, ale víte co, je to jedno, jelikož jsme právě vyhráli, prostě jsme zbombardovali jeho základnu, jelikož neměl pořádný jednotky. Každopádně byl bych taky rád za odběr a zvoneček, jelikož se snažím dosáhnout 300 odběratů do konce leta. Každopádně vítejte u další hry a toto bohužel poslední hry tohoto videa, jak jsem říkal, nemám moc času, takže nemám čas natočit 3 hry, ale nechtěl jsem tam dávat jenom jednu, protože to by úplně nebylo dobrý. Takže jo a moje oblíbená mapa zrovna, takže tam pojedem rovnou na Ačko a budu doufat, že můj tým tady bude zabírat. Jo, zabírá body tady, supply body, koukám, že se mi vybejtil, aby bombardovali prostředek. Až na to, že tam nikdo není, ale hej. Každopádně, já jdu rovnou zabrat Ačko, zatímco můj teammate udělá naši ekonomii. Já jsem jako hodně dobrý v jako bojování, útočení, ale nejsem dobrý v ekonomii v téhle hře. Takže právě proto hraju 2v2 a jsem rád, když můj teammate se o ní tak nějak postará. Takže to je super a jo, pořád jsem nemocný, takže se omlouvám za ten hlas a takový pár věcí. Každopádně, máme tady pár nepřátel, do kterých se pustíme, že máme tady pár herec a už jich spavnul několik, koukám. Máme tady i hromadu vojáků, který sem přichází, takže víte co, my je sejmeme. Žádný problém, oni tyhle vojáci by neměl být žádný problém pro naše obrněné vozidlo. Navíc jsme zabrali Ačko, takže ani moji vojáci nejsou potřeba už. Takže jako nemůžou nás vytlačit, nebo jako můžou vytlačit, protože když tam budu mít jenom obrněný vozidlo, tak to můžou zabírat, ale já si myslím, že bych je sejmul předtím, než by to zabrali, ale oni bombardují náš point, co se mi nelíbí, ale víte co, když nemám normální vojáky, tak si klidně můžu objednat Atari artilérie a to se o to postará v pohodě. Takže artilérie, útok! Já tady prostě zbombarujem velmi jednoduše. Můj kamarád tady má německý nože, což se mi hodně líbí, takže jako dobře, já mám bohužel gigantickou smůlu a prostě mi nechtějí spadnout, takže jo, je nemám, mám prostě smůlu v tomhle, ale je to jedno. Já se na to snižovat nebudu, každopádně sejmem tyhle týpky a jo, úplně tady mažeme. Můj teammate má tady ty vojáky, já mám tady obrněný vozidlo, který teda dělá víc poškození než můj teammate, ale můj teammate zase drží lineu. Takže je to dobrý a já si tady vezmu druhý, jak můžete vidět dole, druhý stage tanku. Už máme 43 oranžových bodů, takže jakmile bude 55 ještě, počkejte. A teďka 10 a budeme mít naši prostřední abilitu posilaj. Ale mezi tím můžeme tady bombardovat mortarem ty exploze, který tam vidíš, tak je, vidíte prostě. Tak je ten mortar, který můžete vidět tamhle dole, že ho mám, ale my jdeme ničit tady jejich ekonomii, aby měli méně vojáků, aby jsme prostě měli větší income než oni. Můj teammate mezi tím se tam stará o jeho jednotky s svýma německýma nožema, takže to je dobrý. Ale počkej, co oni zdrhají už teďka? Srabové. A je prostě
To je prostě šílený. Ale ne, už se zase vrátili. Už se jim morálka zase vrátila, ale oni jdou tady. Takže to se mi nelíbí, že jdou tady. Ale počkat, co? Oni ignorují Ačko. Oni jdou asi po naší ekonomii. Což se mi taky nelíbí. Takže Mortare bombarduje. Bombarduje. O, počkat. Oni možná asi chtějí, aby jsme tohle udělali. Abych prostě odnal moje obrněné vozidlo a nechal Ačko neobráněné. Takže víte co? To neudělám. Můj kamarád se o to postará. Já se postarám o tenhle útok, který tady mají. A je to opravdu hodně vojáků tady najednou. Ale nesmíme nechat tady zabrat těch tu dvoustovku, kterou tady mají, protože 200 je docela hodně. Počkat, co? Oni odchází z toho? Víte, co mě je to jedno? Já se tady pustím do jiných vojáků, kteří jsou tady před náma. Ale oni tady dělají nějaký manévry. Můj kamarád má hezky obrněný auto. Jako, co se mi taky hodně líbí. Samozřejmě také německé. A máme i naše posily, jak můžete vidět dole. Takže to je super. A máme i naše dva tank huntry, které nám pomůžou zničit nepřátelskou základnu taky hodně rychle. Ale nejdřív zbombardují nepřátelský vojáky, aby prostě jsme měli jednoduchou cestu, jelikož ty tank huntry jsou artilérie prakticky. Prostě toho moc nevydrží, ale mají hodně silný kanón, jako v realitě. Takže právě proto se trochu víc tady strachuji o ničení, prostě jedno, tak jelikož toho vydrží mnohem méně než můj oblíbený hairtrack, který tady máme a tak. Takže jo, ale máme tady hodně nepřátelských vojáků, ale prostě je ničíme. My tady prostě skrz mě se bombardujeme, ale jako tohle nemá šanci, tady ničíme jejich ekonomii, ničíme jejich vojáky, ničíme prostě jejich všechno. Za chvilku budeme ničit jejich obrany. Jo, už tady mají pillboxy, jak se tak na to koukám. Takže já jenom zničím tady jejich ekonomii, jelikož to je důležitější zničit, aby prostě generovali mnohem méně peněz. A polovina jejich prostě příchodu peněz je zničená. A teďka budeme ničit jejich bunkry, jelikož to je největší hrozba našim tankům a tak. I když nejsou moc velká hrozba, ale můžou je upgradeovat, což by pak je udělalo docela velkou hrozbou. Ale to je jeden bunkr dole, teďka musíme zničit další bunkr. A koukám, že se tady zakopávají. Ale ty základní bunkry jsou jenom dobrý proti vojákům samotným, takže proti našim tankům to moc neudělá. Proti mý strategii to moc neudělá. Takže jako je mi to jedno, sice mi jako, ale to je hodně vojáků tady hodně, ale jako opravdu hodně tady mám. Koukám, že už tamhle máme sovětský iglu, takhle já nazývám jejich bunkry, protože kamo, ten tvar, nemůžu být jediný, komu ten tvar připomíná iglu, ale prostě jsou k ničemu, takže absolutně zbombarujem, jak můžete vidět, tak už explodujou prostě, absolutně zbombarujem, tady máme ještě víc nepřátelských vojáků, ale proč se o ně zajímat, oni už zdrhají, nebo prostě umírají kompletně, my absolutně tady bombarujeme jejich bunkry, který proti nám nemůžou ani pořádně nic udělat, takže já bych se teďka už vrnul prostě rovnou na jejich základnu. Jelikož pokud jejich vojáci neprodešují skrz naše obrněné vehikly, tak by se neměli dostat k naší slabé artilery. A my absolutně mažeme tu jejich budovu, my mažeme z povrchu zemského tuhle sovětskou továrnu. Oh, sovětský tanky sice jsou naprostý odpad, ale i tak můžou udělat velký poškození našim obrněným vozidlům. Takže my je co nejrychleji prostě zbombardujeme našima lovcema tanku a absolutně mega easy. Mega lehce, tady ničíme, jak můžete vidět prostě. To jsou dva tanky tady vyjeli a máme tady opraváře, nádhera. A ještě je tady zbombardujem a to jsou všechny jejich tanky dole. Panzer 3, no tak to je docela nebezpečné, ale víte co, v té pozici, v který je, tak je pro naše artiléry, pro naše lovce tanků v dokonalé pozici, že nastavuje svůj slabší armor a je dole, takže jo, to moc dlouho netrvalo, ten jejich tady standoff s jejich tankama a je čas je dokončit. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale napište mi do komentářů, proč, abych to když tak mohl změnit a zlepšit. Každopádně, jo, jsem rád, že jste se dodívali, jak jsem, pokud jste se dodívali, ale kdybyste se nedodívali, tak byste toho neslyšeli. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Takže děkuji za sledování a uvidíme se u dalšího videa. Nice, vítězství. Dobrý. Každopádně tohle je vše pro toto video a doufám, že jste se užili. Taky bych byl rád za odběr a zvrnček, jelikož se snažím dosáhnout 250 odběratelů do konce léta. Každopádně, jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak, ahoj.